V roce 2002 započal svou rapovou kariéru umělec jménem Martin Paul, jenž u nás zastupuje hudební žánr horrorcore. Pod kterým uměleckým jménem tento hudebník vystupuje? Tak to jde mimo mě. Já bych teda chtěla konkrétně k panu Řezníkovi. Podle mě jste zhnilá, plesnivá osoba, která se schovává pod maskou a vlastně nemá odvahu ani ukázat svoji tvář. No, nedivím se, nechceme vás potkávat. Hadr na hubě jen svědčí tomu, že je mu za svůj projev studno, že sám sebe popírá. Jestli tohle nic někdo poslouchá, tak potřebuje otáty taky potla mě. Řezník je enfant terrible domácej hudobnej scény, najvýraznejšia postava tunajšieho hororkového žánru a umelecké alter ego jedného renesančného človeka, režiséra, herného vývojára, kresliara a hudobníka Martina Paula. Ten v puberte objavuje detroitské hororkorové duo ICP, ktoré ho inšpiruje nielen po hudobnej stránke. Na začiatku svojej hudobnej kariéry vystupuje v partičke Nord Crew a myhne sa pod pseudonymom Marty Da Virgin Slapa, pod ktorým v angličtine nahráva epečko The Day of Defloration. So, just put your hand in here. Yeah, yeah, here. Not there, bitch! Let me introduce myself, I'm Ricky by my name, Marty Da Virgin Slapa, and you're a petty game insane. Wood slam! Jeho hiphopová partička sa časom rozpadá a Marty na protest vydáva prvý song ako Řezník. Ja som vlastne tenkrát nahrál svůj jako první jako horrorcore track, ktorý sa jmenoval Raní káva. A v podstate som to nahrál jako doma niekde ešte na mikrofónu u kompu, kde som jako dřív si takhle nahrával. A říkal, musím to nějak pojmenovat, tak som tam prostě napsal Řezník jako jméno a od té doby som to takhle používal. Nahráva prvé skladby v češtine a v roku 2005 vychádza jeho prvý český mixtape Penetrační chtíč. Už tu nachádzame všetko, čo Řezníka definuje. Boom bap, kontroverziu, vtipné a uchylné texty v tzv. Ich forme, podarené hostovačky či popkultúrne odkazy. Řezník unáša ženy, kávovou lyžičkou nám vylupuje oči a predostiera nám obrazy hrôzy a násilia. Napriek negatívnym ohlasom sa objavuje prvých pár priaznivcov. Pretože to tenkrát bylo tak, že ja som vydal tohleto EPčko a tenkrát som to dál niekde rozeslal na Boom Bap, na B-barák a ako tie lidi to vlastne dosť hejtovali. Řezník na svojich koncertoch ešte vystupuje bez masky. Prvá maska, s ktorou sa necháva vyfotiť, je káčera Donalda. Od toho je už iba krok aktuálnej ikonickej maske Skeletona, ktorá mu pomáha stotožniť sa s postavou, ktorú na scéne má. V roku 2006 vychádza album Hyperverzní zážitky z kremační pece. Intro predstavuje ikonická scéna zo spaľovača mŕtvou a opäť tu hostujú mená ako Hrobka a Pitva. Řezník zabíja ženy s výzorom Gustáva Husáka a začína naplno pociťovať fascináciu zlom, hlavne vo svojej koncepcii zločincovej výpovede v prvej osobe. Človek je pre neho dobrý iba vtedy, keď je tuhý a morbídne predstavy si podávajú ruky s perverznosťou. V roku 2008 spolu so svojím parťákom Desadem zakladá skupinu Sodoma Gomora. Pokračuje však aj v soulovej tvorbe a naďalej sa vcituje do role rapujúceho masového vraha so zásobou sprostých slov a irónie. Koketuje s druhým pseudonymom M. Engele a v ďalšom albume Kaviár Bukake Fetus Evitus ako posledný scout pochováva komerčných reperov. Zavraždených jehovistov, žien a detí je na albume viac než mŕtvych indických robotníkov na katarských štadiónoch. Z tohto albumu pochádza i proti homeless a proticigánska skladba Konečné řešení, ktorú si niektorí vyložili ako výzvu k likvidácii určitých sociálnych skupín a dokonca došlo k súdnemu pojednávaniu. Řezníkovi a duu Hrobka a Pitva hrozili 3 roky väzenia. Sudca, ktorému bol spis pridelený, však našťastie pochopil, že ide o nadsázku a divadelné role, do ktorej sa trojica vcítila.
A my jsme to opravdu brali jako prdel, prostě, jo, že mě to nenapadlo. Jak když jsem tenkrát byl u Hrobky a Pitvy a pouštěli mi ty svoje sloky, co tam měli, tak já jsem se ještě třeba 15 minut chechtal v tramvaji, jsem se tam prostě jako vzpomínal na ty rýmy a říkal, no, to bude super. Ale prostě jako pak v kombinaci s tím klipem, který byl takový jakože ostřejší, nebo byly tam nějaký takový ty gang záběry, jak tam prostě jdeme s pálkama, tak jako chápu, jako rozumím tomu, že fakt jako mohli se lidi myslet, že prostě jsme nějaký kriplové, co jako tohle to dělá je real. Jsou nalitý noci ve dne, dokonce i ráne, vůzky lidé klnovou šu a v teplákách na švachtánu. Ani já, ani bitva, ani hrobka, nechcem getu, jestli neodláš tu makat, radši chci někde v getu. Omeletu, svýho všechtu, už máhnu tu cukuletu do voka, cigaretu, brdě mě narvi, když se pletu, ale já tu prostě na ulici vidím plno špíny. Petovaný tlustý píči, tu prodávaj svý vagíny, benzíny a pochodě, upálej vás hodně, doufám, že vás vyřešej příští povodě. V roku 2010 vychádza jeho ďalší album Zestup zla, na ktorom sa Řezník predvádza vo vynikajúcej forme. Pľuje na nás svoje slovné inferno, odmieta obvinenia z propagácie fašizmu a vysmieva sa interpretom, ktorí rapujú o oblečení. Legendárny je duet s Jamesom Coleom. Tvrdé beaty na albume nám berú dých ako strahovský škrtič. Ešte tvrdšie texty nás zakopávajú do zamrznutej zeme ako Hubert Pilčík. Řezník chrlí síru na všetko okolo seba. Psi, lesby, novinárov či depresie. A tým, ktorým sa to nepáči, odkazuje, aby si ho zrušili na Facebooku ako kamaráta. Řezník nespolupracuje len s domácimi interpretmi ako Desade či Hades, ale aj so zahraničnými menami ako Necro, Bizarre D12 či Dope D.O.D. Na jednom songu sa dokonca objavuje jeho vlastný otec. Neměl mě srát, byl to harám, jeho dětská postel by sloužila jak bažám, bažám. Jednou je usrch pivo do stará, nebo pletivo, jo, ona jsem pak použil na zahradě jak hnojivo. Neustále se mě ten sraž na něco ptal, jako proč se točí svět a odkud se tu vzal. Kdybych řekl, že nevím, tak by poznal, že ho klamu, radši jsem si sundal tím kout, spalnu s ním tlamu. Řezník vo svojich textoch nerepuje iba o vraždách, sexe a kanibalizme. Odráža sa v nich aj spoločensko-politická situácia či aktuálne udalosti. Song Tá holka v mým sklepie je inšpirovaný prípadom Josefa Fricla. Prdel zvedni, srevni, ja ťa nesnášim, ty kurvo, si táhnu ti popruhy, ja ešte prdel urvou, svine budu ťa řezat jako minule, můžeš se jít ve strat, až dožereš psí janule. Můj sklep je stejně sklíčený jako můj rap, žije tu tahle fuchtle, už se zasadle. Řezník využíva svoj rozhľad aj v používaní hororových odkazov. Raz je Dexter či Dahmer, inokedy Mephisto alebo Baraka z Mortal Kombatu. Na albume Hudba, u ktorej se chcípá, z roku 2012 brojí proti ezoterickým šarlatánom či nespokojným flákačom v krčme. Rozoberá však aj myšlienky o posmrtnom živote či problémy ľudí so schizofréniou. V skladbe Súdny proces si vylieva zlosť na všetkých, ktorí stáli proti nemu v kauze Konečné řešení. Případně vražda. Všechno to zašlo tím, že se narodil debil, se jménem Jiří Motýl, kterým už se každý debil. Tenhle debil nepochopil náš klip, pochcel se a brečel a dal policajtům tip. Pízlové jsou mrtky, začaly mi vyhrožovat, že mě pošlou do vězení, prdel nastavovat. Pokud jim hned teď nenapráskám hrobku s pitvou, pízlové to zkouší, ale pízlové utřou. První státní zástupce byl skurvenej buzerant, se rozmrdlanou zítí, že stýra se dal na hydrant. Brát to osobně, chtěl nás poslat sedět. Naštěstí se býva přesunul na Prahu 5. Tak to dostal normální mladý rozumnej týpek, co na to nekoukal tak, když mu zaskočí týpek. V roku 2013 opäť čelí súdnej žalobe. Tentoraz zo strany advokátky Kláry Sámkovej za song Holka v mým sklepie. Našťastie ani v tomto prípade nebol Řezník za nič odsúdený a kauza vyšumela dostratená. Tesne predtým bol Řezník vyradený pre svoje vulgárne a brutálne texty zo súťaže Hviezda internetu, ktorú spoločnosť Matony pripojila k českému Slavíkovi. Řezník anketu vyhral, ale bol diskvalifikovaný kvôli údajnému porušovaniu zákonov. My samozrejme mieli na to právo mne tam vyloučiť, ale mieli to udelať dřív.
A měli to pak prostě jako nějak, oni tam lžili, že mě teda nevyloučili, že jsem dostal málo hlasů, ale pak si zjistil, že jsem těch hlasů měl vlastně hodně. Škandál rozdělil hudobnou scénu na dva tábory a celou záležitost Řezník komentoval skladbe Pořád jenom hejt. Ty doby, co jsem tady, jsem nenáviděnej šmejt. Pořád jenom hejt, tak to má bejt. Pořád jenom hejt, tak to má kurva bejt. Pořád jenom hejt, tak to má bejt. Ty doby, co jsem tady, jsem nenáviděnej šmejt. Zlatulý už není, už to ve mně zase pění. Čím to bude, že vašem voda pořád chutná po semeni. Chcete si dva vymrdat, what the fuck, propadá. Kudelnice už hoří, orlice zmrdí, vole, je to tak. Polejvat záhony, tu vaši mrtku matony. Prej, že moje hudební tvorba porušuje český zákony. Po tejto kauze vydáva svoj dis na Řezníka i novinár Jiří X. Doležal, o ktorom Řezník vulgárne repoval už dávnejšie. Tomu letětkovi už dávno pero nestojí. Doufám, že ho brzo někdo vode tu odpojí. Sebral bych mu všechno, hulení poslal na detox. Má zakalený myšlení, možná psychickou nemoc. Je toho na něj moc. Řezníku, Řezníku, ty vole zlej buzíku. Že si kouřil Slávika, tak by si chtěl Slavíka. Podívejme buzíka, chtěl by vyhrát Slavíka, protože je hororkore, strčí si ho do prdele. Řezníkovú tvorbu treba brať s nadhľadom a hlavne nebrať vážne jeho texty. Všetky jeho problémy sú totiž spôsobené nepochopením perspektívy pohľadu. Keby Řezník repoval v tretej osobe a nie monologovou formou, možno by nikdy nikomu nevadil. Jako vadilo ten, ta perspektiva těch songů, že to jako je z vlastního pohledu, jako že my to děláme, my to plánujeme, že to není jako o nějaký třeba postavě, která to udělala. To si myslím, že hodně těm lidem jako zamotalo hlavu, že to může být jako braný i tím, aby to bylo víc jako sugestivně podaný pro toho posluchače, že to je udělané z vlastního pohledu. Že s tím třeba lidi měli problém, nebo je to zmátlo. No a samozřejmě jako častá námitka byla, co když to někdo uvidí a půjde to udělat. Tak jako je to, jak to kretén, že jo, prostě. Vďaka mediálnym škandálom získava nových fanúšikov a chuť do ďalšej tvorby. Tvrdí, že väčšina českých reperov sú leniví, vyhulení sráči, ktorí sú radi, keď sa dokopu k 12 trackom za 4 roky. Preto v roku 2014 vychádza dvojalbum Patrick Bateman – Múzeum mentálnych kuriozit, mnohými považovaný za jeho najlepšie dielo. Zase som sa vrátil ke starý dobrý nenávisti, pretože vlastne Řezník je tým protkanej už od začátku, takže som zase šáhnul proste po tady tý věci. Postava Patricka Batemana z filmu Americký psycho je vlastně totálně nenávistný týpek, který touží po vraždách, prostě nemá žádný city, nesnáší všechny kolem sebe, takže jsem se s ním docela dobře zžil, takže jsem to vlastně použil jako jako ústřední téma vlastně té dvojdesky. A Muzeum mentálních kuriozit je taková exkurze do mýho mozku. Řezník sa tu vciťuje do ďalšej hororovej postavy Patricka Batemana a ostáva verný svojim témam. Zlu, čiernym myšlienkam, komiksovým scénam a odvráteným stránkam ľudskej psychiky. Jeho múzeum je plné desu a svinstva, pekelných výjavov a detí splodených z rozmery. Můj nenávistný rapy, tak tu nejsou žádný pózy. Formuluju svoje depky, ventiluju diagnózy. Synky jsou bozy, popravou ti hrozí. Já vedu tehle tůd, hryžu hlavy jako ozy. Mnozí si myslí, že ví, jak to chodí. Ale ani já sám nevím, kde se všechno to zlo rodí. Prostě je tu s náma, nepomůže Dalaj Lama. Já jsem to úplnej, mám to v sobě od pradávna. V roku 2015 v reakcii na prípravu dokumentárneho seriálu o zakladateľovi spoločnosti Matony zverejňuje videoklip Požiar jenom hejt 2, ktorom kritizuje hlavného usporiadateľa ankety za to, že doposiaľ neobdržal 100 000 korún za víťazstvo z roku 2013. Seriál dostal nemalý peníze. Jak môže tohle vznikat na veřejnoprávně médiu? Za prachy poplatníku točí jednu velkou reklamu. 100 milionů rozpočet, a to nedalo 25. My zaplatíme zbytek, smrti mají nás za ťupitek. Máte huby plný blitek, tohle není Sicílie. Chováte si jak mafie, chcete od nás kouři pije. Český let vás hryzne, český slavík smizne. Úsny vám zmrzne a i vaše voda zmrzne. Dejte mi mý prach. Řezník nezaláha a vydáva ďalší album Říše za zrcadlem. Znova tu nájdeme jednoduché, no agresívne beaty. V jeho freak show vystupujú obchodiaci z OFBAU, sexuálne deviácie či spoločenská kritika. Ať se odplujou, či do piči všechny ty krávy, který žerou věrný
honky chtěli vypít rozdě zdrávy. Jestli týden nová dieta, píču rozjetí jak diveta. Dávky jedu do jídla, už tam kape moje pipeta. Žerou jenom bio, nikdy by nesnědli latek. Tyhle klíčám sákám do ksech pro kyselinu z petek. Je to mesi petek, rakundy, co chtěj bej trendy. Kdyby teď žila pomáda, necháváš si říkat ceny. Jsme trendy, smrti se. Jsme trendy, píči se. Ďalší album, Strangulační rýha z roku 2017, obsahuje texty plné krvi, zvrhlého zmyslu pre humor a vulgarizmov, za ktorými však nájdeme hlbšie myšlienky. Album je zvukovo pestrejší, doplňuje ho kopa sound designových detailov. Řezník bojuje proti komunistom, ukecaným taxikárom, konšpirátorom či konzumnej a predsa so sebou nespokojnej spoločnosti. Rozumovie na mizine, ja ne. Kto má RVO na mikine, ja ne. Musíte uvěřit, ne. Ano pane. Já nevěřím, že svět stvořil mou zlatý děd. Stejně tak nevěřím článku, který na mě chrlí internet. Je mi 30 let, žiju tady nějakou dobu. S autorama konspirací vážně nenacházím shodu. Si dojít do důchodu, zachovat si čistou hlavu. Fakt nevěřím, že chemtrails mi způsobí otravu. Čáry za letadlem, věříš tomu, tak si debil. Jenom retard může věřit tomu, že holokaust nebyl. V roku 2019 vychádza album Život a smrt Alberta Hirsche, v ktorom sa Řezník cituje do fiktívnej postavy z názvu. Albert Hirsche, ústřední postava toho CDčka, je to vlastne vymyšlená postava. Spousta lidí som na to ptal, pretože niekto dohledal, že to bude nejaký preživší holokaustu. O produkciu sa z veľkej časti postarali Schizo a Mortem, ktorý mu je verný už dlhšiu dobu. I oni sa postarali o celkovo tiesnivú a napätú atmosféru. Řezník tu však nie je iba rapujúci sériový vrah, ktorý súdi knihu podľa obalu, ale všíma si rozpoloženie a vývoj spoločnosti. Vždycky nekuritní píča, líšek. Měl bych se hlídat, abys nezavolal fízla. Říkám věci, který se nemají říkat. Tak zkus mě vypípat, jsem exemplární případ. Jsem politicky nekuritní píča, líšek. Měl bych se hlídat, abys nezavolal fízla. Říkám věci, který se nemají říkat. Tak zkus mě vypípat, jsem exemplární případ. V roku 2021 Řezník znova zvíťazí v obnovenej ankete Český Slavík. Řezník skvelo pracuje s hlasom i s originálnymi rýmami a ofenzívnym štýlom prejavu. Dokazuje to aj na jeho doteraz poslednom albume Straight Outta Sklep, ktoré provokuje, vraždy podľa súčasti plánu, ale zároveň ďakuje všetkým Sodomagorom za podporu. K albumu Řezník pripojil ešte samostatné 15-minútové dark trapové EP Trauma Plán. Tu už nenájdeme iba príbehy o vraždách v lese. Je to už o príbehoch z jeho fiktívneho sklepa, o pocitoch a emóciách. Ste mne měli za klauna, ze země se stane sauna. Podzere to fauna, na všech zanech já to trauma. Čak má to sra prach na trosky, mraku drapa dělá do bahna. Já chci startovat raketu maska na net, vyletět výš než brahma. Řezník je dielo Martina Póla, ktorý si uvedomuje, že keď bude mať 50, nemôže už poskakovať na pódium. Preto využíva svoj multitalent a zameriava sa aj na iné projekty. Už v 11 rokoch programuje svoju počítačovú hru Vrah, kde hlavný hrdina vraždí a vymieňa si hokejové kartičky. Ja som hodne hrál hry, to bolo ako to som měl rád. A pak som si vlastne už vytvářel od nejakej 13-14 a som začínal programovať nejaké počítačové hry. V 13 vytvára adventúru Život není krásny, ktorej názov je odvedený od talianského filmu s Robertom Benignim. Doteraz vyšlo 7 dielov a 8 je v produkcii. Celá séria je známa satirickým, vulgárnym a politicky nekorektným humorom. No napríklad v prípade exekúcie v nej nájdeme i štipku sociálnej kritiky. Hodne ľudí je v tej exekúcii, přímo to musí řešiť. Práve, ako mi to prišlo zaujímavé, to použiť ako téma pro hru, pretože som to ešte vlastne nikde nevidel, takhle použitý. A zároveň samozrejme ako je tam vlastne vtipná postava toho, jako prasáckýho, vožraleckýho exekutora, za který hraješ, který jako tráví poslední den ve své práci a má tam poslední 3 případy. Samozřejmě i díky těm exekucím se můžeš dostat do nějakých jako sociálně vyloučených lokalit, nějakých jako nusných sídlišť,
jedna z těch postav je vlastně dítě v dětském domově, který zdědilo jako ten dluh po rodičích, takže to musíš jako tam jít ho drsně vybrat, což jako ale je i realita. Názov hry dal potom jméno celému jeho labelu a stal sa symbolom žezníkových, respektíve polových aktivít. Na Vysokej škole ekonomickej, ktorú ukončil diplomovkou o marketingu v pohrebníctve, nachádza inšpiráciu v humoristickom časopise Sorry a začína kresliť čiernohumorné kresby na základe prehodených lexikálnych významov. Z konička pre pár kamarátov sa stáva úspešná facebooková stránka Martyho Frky a nasleduje vydanie niekoľkých kníh. Autor sa taktiež venuje filmárskému remeslu. K jeho tvorbe sa snaží pristupovať ináč než väčšina filmárov. Má rád tvrdý humor, syrovosť a hercov si vyberá z blízkeho okolia alebo ulice. Na svojom konte má už filmy ako Mama má raka, Život není krásny, Party Hard či Party Hard 2. To Michal tu sral zase? Já pojebu, hej. Náš profesor se mne strouhal, kdyby něco. Co? Bez brce se rouhal? Teda Grunza, to je kalibr. Vidíte? Nemocný a přesto se bral sílu a přišel na cvičení. Možíš. Možíš. Co říkáte? Možíš. Jo, možíš. Vydržte, já ho donesu. Ale to dedole nezná svoje možíš. Nastavenou aparaturu. Na vás by byl Mendelejev pyšný. Chod do tyče s Mendelem. Počkej, tady se nesmí kouřit. Já klesmím. Já když vařím, tak kouřím. Martin Pol vie, že v osobe řezníka sa už nie je kam ďalej posunúť. Dnešná doba je už tak otvorená, že šokovať je čoraz ťažšie. Má ohromné množstvo priaznivcov, vlastných verných džugalos. Vie však, že hudba sa stáva súčasťou o mnoho väčšieho subkultúrneho produktu, ktorého súčasťou je aj oblečenie. Kriminalisté zistili, že oblečení s portrétem teroristy prodává student vysoké školy. Jako provozovnu uvedl dům svého otce. Byli tady policajti, ale v podstatě on tady nežije. On před 14 nebo před 3 neděli skončil školu, takže on bydlí v Praze. Myslel si, že na Breivikovi vydělá majlant a teď mu hrozí za prodej triček roční vězení. V roku 2017 preto so svojou ženou zakladá vlastnú módnu značku Sickface, inšpirovanú okultnými a satanistickými motívmi. Pod značkou ZNK vydal Martin Paul 22 platní, ktoré natočil buď ako žezník, alebo ním vedených projektov. Je až zarážajúce, že pod hrozivou a mnohými nenávidenou maskou sa skrýva inteligentný, všestranne nadaný človek. Rovnako je to aj v jeho hudbe. Pod nánosom sadizmu a prelínania sa reality s fikciou nám často uniká hlbší zmysel pod povrchom. Řezník však za to nemôže. Horor si nevybral on. Horor si vybral je. Si ten naj na scéne, ale nesrandujem. Však to sa nedá počúvať. Máš ty vlastne hudobný sluch, či len halakáš, co ťa napadne. No nemám asi moc, ako s tým hudobným sluchem to bude blbý, no. To je proste, to je rap. Volám sa Zdenko Fajčák. A toto bol Dysosaurus. Ak sa vám páčil, hoďte mu like a odber. Príď, sakr padá. Subscribe. Please, subscribe. Subscribe. Ďakujem.